Vítám vás v novém roce, moji milí, a jako první zprávu budeme se věnovat Skotsku, protože to je na stole. Nicola Sturgeon, premiérka Skotska, poslala Borisu Johnsonovi už koncem minulého měsíce, ještě před Vánocemi, tedy dopis o tom, že by ráda uspořádala druhé referendum ve Skotsku, čili druhé referendum o tom, zdali by Skotsko mělo mít svoji nezávislost. Tak, to je samozřejmě velká otázka. Boris Johnson samozřejmě z toho úplně nadšený není a vůbec Nicola Sturgeon ale vypadá, že bude chtít a bude vyžadovat toto referendum. Má dokonce velké plány, jak to chce uskutečnit. Říká, že rok 2020 bude pro Skotsko velkým rokem. Ve Skotsku se totiž má se konat v listopadu konference Spojených národů o klimatických změnách. No a tím pádem vlastně ona předpokládá, že na Skotsko budou upřeny zraky celého světa. No a vůbec i celkově celý ten rok chce takhle dělat všechno možné, aby upřela zraky celého světa na Skotsko. A tím se vlastně snažit nějakým způsobem i rozpoutat diskuzi a tlačit Brity, respektive Angličany hlavně, k tomu, aby to referendum, aby se o tom hodně začalo mluvit a aby opravdu Boris Johnson ho, řekněme, v uvozovkách povolil. No, jestli z toho jsou ve Skotsku úplně všichni nadšený, situace je taková. V případě Brexitu, což tedy má nastat koncem ledna, tedy 31. ledna, mimochodem brexitáři už jsou připraveni, 31. ledna od 4 hodin odpoledne už se má ve Westminsteru slavit a dělat se velká oslava, takže říká se tomu Den nezávislosti a tak dále. No a o tom ještě si povíme dále, ale prostě jednoduše ten den bude posledním dnem v Evropské unii i pro Skotsko, protože v Skotsko, ať už to je jakoli, tak stále je samozřejmě součástí Británie a zároveň Spojeného království. Takže Skotsko prostě, ať chce nebo nechce, tak odejde z unie k tomuto datu. Čili to znamená, že i v případě, že by se rozhodlo poté uspořádat referendum, což samozřejmě nějakou dobu by trvalo, než by se vlastně vyhlásilo, uspořádalo a pak než by se vlastně cokoliv následně nějaké odtržení konalo, zase by to bylo pravděpodobně v řádu asi let by to trvalo, než by se odpojili od skutečně od Spojeného království, respektive vlastně Velké Británie. A pak by zřejmě mohl následovat nějaký další proces připojení se k Unii. Pravděpodobně možná zrychlený, ale přesto by tam byl proces. A protože Evropská unie musí vždy mít zase referendum o přístupu do ní, tak zase by muselo Skotsko dělat další referendum o tom, zdali chce nebo nechce do Evropské unie. Takže vlastně není to úplně tak jednoduché a jednoznačné. Já osobně si myslím, že Skotsko by mělo mít minimálně právo na referendum o nezávislosti. Je pravda, že Skotsko už mělo svoje referendum prostě v roce 2014, že to už zhruba přes 6 lety, dá se říct, před 6 lety. Ale uznávám to, že Skotsko vlastně masově hlasovalo s velkou převahou, na rozdíl od Anglie a Walesu, hlasovalo opravdu pro to zůstat v Evropské unii v referendu v roce 2016 o případném odtržení od Evropské unie, které se tedy nebylo jenom případné, je už skutečné. Takže osobně chápu, že situace se změnila a změnila se tam vážná věc, tudíž i když si vlastně předtím, 2 roky předtím odhlasovalo Skotsko, že zůstane součástí Británie, tak se podle mě situace vážně změnila. Takže já celkem, i když nejsem pro druhá referenda, tak souhlasím s tím, že tady se situace změnila, proč by ho neměli mít. Na druhou stranu, Alistair Jack, který je Secretary of State Skotska, tak on vlastně naopak zase namítá, počkejme si po Brexitu, jak to dopadne. Spíš bychom teď měli
připravovat se na to, co nás čeká a co nás nemine, tedy odtržení se, tedy po Brexitu, vlastně připravit zemi po Brexitu, jako to teď dělá vlastně celá Británie, respektive celé Spojené království, čili připravit biznis, připravit všechnu legislativu a podobné věci, protože bude Brexit. A počkejme, uvidíme, co se bude dít, co když. Totiž naopak Brexit bude úspěšný a naopak zjistíme, že vlastně žádný problém nemáme, že se nám buď bude dařit stejně, jako když jsme byli v Unii, anebo možná i lépe a případně vlastně překážky nebo to, co se děje, tak co když to třeba vlastně se nakonec ten účet pro a proti vyrovná. Takže je otázka, jak to vlastně nakonec bude. A no, takže to je vlastně tak momentálně se Skotskem. Čili otazníky, nicméně Skotsko se rozhodlo, že ať je to tak, či tak, tak prostě příští rok Nicola Sturgeon, premiérka Skotska, bude dělat všechno pro to, aby bylo Skotsko vidět v celém světě, aby se o něm začalo více mluvit. Takže uvidíme, jak to nakonec dopadne. A samozřejmě všichni očekávají, co se bude dít koncem tohoto měsíce, až Británie, respektive po něm, až Británie odejde z Evropské unie. Víte, to bude velká věc. Já si totiž myslím, že ano, bude nám končit jedna kapitola, tedy boj o Brexit a skutečný Brexit. Nikdo nečekal, že to bude takový boj, více než tříletý v podstatě už. A nicméně to nebude konec. Naopak, začne nám další důležitá etapa, kdy vlastně bude další boj po Brexitu. Takže pozor, pozor. Myslím tím celé Británie, nejenom Skotska. Kromě toho, že Skotsko si povede svůj vlastní boj, tak vlastně celá Británie, celé Spojené království si povedou ještě další boj, protože teď bude nutné ukázat, že Brexit byl vlastně respektive úspěšný. Opravdu, že Británii vlastně nakonec nepoškodí odchod z Evropské unie a že jí naopak pomůže a že respektive je schopná zase znova být tím suverénním národním státem, jakým byla předtím, než se přidala do toho superstátu Evropské unie, která se změnila z těch původních, z toho spojení národních států do toho superstátu, jak se dnes říká. Takže a samozřejmě bude čelit všemu možnému, jakože i věci, které by normálně s Brexitem nesouvisely, tak všechno vlastně pozitivní i negativní od ledna, co se bude dít kolem Británie nebo Brexitu, tak bude dáváno do souvislosti s Brexitem. Tomu se prostě nevyhneme. A to dokonce i věci, které by se třeba děly i bez Brexitu. Takže ať pozitivní či negativní. Takže budou to výzvy pro všechny a bude to velký rok výzev. A nejen rok, možná i další, ty nejbližší roky, počítám nějaký 2-3 roky, určitě ta země, vemte si, jako ta země byla opravdu, v podstatě byla je součástí Unie asi tak dlouho, jako my jsme byli součástí Sovětského svazu, vlastně dokonce ještě možná malinko déle, od roku 73, si to spočítejme. A to dělá mimochodem Skotsko dobře, ať už se rozhodne pro jakoukoliv cestu, tak je to, že se, všimněte si, že oni se sice snaží vzdálit Londýnu a přiblížit Bruselu. Ale vlastně dělají to, ta cesta, kterou vede, je, všimněte si, co říká znova Nicola Sturgeon, chci upřít zraky celého světa na Skotsko. A to je ono. Paradoxně, i když tím cílem je ten pohled do toho Bruselu, tak nakonec vlastně vede pořád přes ten její původní národní stát. Jí jde prostě o Skotsko. Rozumíme si? Prostě v první řadě jí jde o Skotsko. Ne o Unii, ne o Londýn, ale o Skotsko. A to je přesně to, co my ostatní si z toho musíme vzít. My se musíme v první řadě naučit starat se o naše země. O naši zem. A já si myslím, že i tohle to je velká věc. A my v Česku bychom se měli přestat hádat kvůli hloupostem, což poslední dobou opravdu česká politika je plná určitých zbytečností. Zbytečně moc se koukáme do minulosti. Neustále prostě řešíme minulost. Ano, minulost je nutné si řešit, ale my ji přeceňujeme. Myslím si, že přeceňujeme řešení
a omílání naší vlastní minulosti na úkor naší budoucnosti. Všimněte si, že když sledujete rozhovory, které jsou v médiích, mluví se víc o minulosti, pak se mluví o současnosti, ale skoro vůbec se nemluví o budoucnosti naší země, jestli jste si všimli. Jakoby vlastně celá budoucnost naše byla vlastně v tom, že jsme v Evropské unii a v NATO a nemáme rádi, nebo neměli bychom mít rádi Čínu a Rusko. A teď jsem to velmi zjednodušila, ale to vlastně vypadá, že je celá naše jako domácí zahraniční politika. No a to je samozřejmě smutný, protože takhle nemůže fungovat nikdo. Toto mohou být určité složky, samozřejmě a jsou, ale to hlavní, co my musíme řešit, jsou přece naše vlastní problémy. A ty my takhle neřešíme. Bereme si místo ně zástup na jiné problémy. Takže řešme to jako Skotsko, podívejme se na naší vlastní zemi a pokusme se také přitáhnout pozornost na naší vlastní zemi. Ale tu pozornost nejdřív musíme přitáhnout naší vlastní. Takže neřešme minulost, řešme budoucnost. A neřešme prkotiny. Tak. No, to je moje takové novoroční poselství. Tak. No a držme palce Skotsku, ať už to s nimi dopadne, jak chce. Ale držme palce také hlavně sobě. No a celému tomu roku 2020. A těšíme se na 31. ledna. A pamatujte si, Brexitem to všechno teprve začíná. Mějte se krásně. Krásný nový rok. Držím vám všem palečky. Užijme si ho. Hezký den vám přeje Janina z Londýna.